Sasha. Ты пичо. Bacha na tu slepiče, nebo tě koho rozežere. Ne, tichý motor. Jo, ráně tichý. A slyším nějaký vrdák. To nic. Jdem k tě, jdem k tobě. Jdem k ním, ještě? Jo. A budu běžky dom, ne? Jo. Ty pičo. Jo, taky, jdem k tomu, taky jdem k tomu. To piči!